vlak číslo 13917 spoločnosti České dráhy ve směru Borovice. Pravidelný odjezd 18:23 bude na svém odjezdu asi 20 minut opožděný. Upozorňujeme Thank you.
18.20. Osobní vlak číslo 13.917 společnosti České dráhy ve směru Kroměříž a Zborovice. Pravidelný odjezd 18.23. Odjede z první koleje vlevo. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.